Moniko, čeká vás teďka velký koncert tady s Honzou Bendíkem ve Fóru Karlín. Přišlo spoustu lidí. Jste vůbec nervózní, nebo už to berete tak nějak jako úplně v pohodě? Tak jasně, že jsem. Já jsem asi vždycky svým způsobem nervózní, protože je to spoustu lidí, zároveň se těším, doufám, že se nic nepokazí, ale já jsem nervózní trošku za Honzika, protože to je jako velký. Je to velký. A vy jste se vrátila teďka z krásný, exotický, dovolený, dlouhý. Jaký to je najednou zase naskočit takhle rychle do procesu? V pohodě. Já velmi ráda cestuju, ale zároveň se i ráda vracím domů. Takže já... Hezký nástup do reality. Hezký nástup, protože jsem se zase opět rychle pustila do práce, do svých věcí, takže fajn. A byla to pro vás první takhle jako velká dovolená s novým partnerem? No, nebyla to první dovolená, ale byla to první taková už trošku, řekla bych, že jsme mnohem víc odpočívali. Takže tak. A jak vůbec proběhlo seznámení partnera s Ruminkou? Měla jste z toho třeba nějaký obavy? Nezlobte se, ale já nebudu mluvit o těchhle. To jsou velmi citlivé věci, o kterých jako nechci mluvit. Tak děkuji za pochopení. Chápu. A co vás teďka čeká pracovně dál? Tak já jsem vydala vlastně CDčko, který se jmenuje Silnější, takže teď momentálně natáčení vlastně videoklipu k singlům. Teďka připravuju jeden, který je vlastně s PAT, se slovenským raperem, takže na tom pracujeme, už máme čas natočenou a blížíme se do finále. No a chci prostě vydávat klipy, chci vydávat hudbu, chci se víc potkávat s lidma, takže tak. A určitě ještě i ty influencerské věci. A zazní tady dneska nějaká nová píseň vaše? Ne, zazní písnička s Honzikem, to je naše vlastně. To je vlastně náš druhý duet a jmenuje se Viva la Vida.